Bylo nebylo jedno peklo a v tom pekle měli váhu. Pro tuhle pekelnou váhu nebylo důležité, jak je kdo těžký, ale jak kdo řešil. Nedala se ošidit. Ať už peklo bylo nebo nebylo, vymyšleno bylo dobře. Když se kolem sebe rozhlédneme, vidíme, že ještě dneska spoustě lidí peklo chybí. To víte. Nikdy nedělá dobře, když si někdo může myslet, že zlo zůstane nepotrestáno. Mezi nás přechází taková zvláštní krojovaná postava. Není to čert, je to... Ne, ona já to prozradím, já to nevadí. Dorota Máchalová. Děcka, víte, kdo to byla Dorota Máchalová? Čelka se za chvilinko dozvíte, co s Dorotou Máchalovou provedlo peklo. Tak, teď. Thank you.
přijde Dorota zpátky. Dobrý, no. Tak to bylo, dámy a pánové, ve stoupení čertu spíjový.